A tam. Mě. To je to druhý strany, hamujeme. Hamujeme. Tam bomby. No pa, do druhé strany. Kojeme. Nem, je to bojek. Dobro, už stačí. Ne, za jazdy nemůžeš, teraz tu stojovo. Pozrieme tatínka, mu taky vej do kolotoča. Pojď, ahoj, jsem na kolotoči. Krič mu. Tam jdeme na kolotoč. Poznáte, jdeme. Poznáte? Poznáte. Ale zatipujem do celu kočočku. Tak, ne celu, len trošku. Do polovice ju zapnem, hej? Třeba uka. Počkatím, že to nie otoč, veď to vlastně jen trošku. Ale na to nebreš ty. Mamo, ty mi jasný postanu.